Sopečné erupce patří mezi nejmocnější síly na Zemi. Ať už se projevují tryskáním lávy nebo vražednými výbuchy. Mraky žhavého popela a plynů dokážou zahalit celá města. Klidné řeky se proměňují ve vroucí proudy bahna a trosek. Činnost sopek stále zůstává zahalena tajemstvím. Zaskočilo nás to. Bylo to naprosto nečekané. Připomeneme si některé z největších erupcí naší doby. Každá byla ničivější než ta předchozí a všechny jsou předzvěstí události, která by mohla změnit podobu světa. Česká televize uvádí novozélandský dokumentární film z cyklu Velké přírodní katastrofy Sopky. Jsou dramatickou připomínkou aktivního života naší planety. Destruktivní síla vulkánů působí už 4 miliardy let. Snoubí se v nich krása a nespoutanost. Schopnost tvořit i ničit. Od počátku věků se jimi na povrch dostávají teplo, plyny, voda i minerály. Sopečné plyny přispěly ke vzniku atmosféry. Bez vulkánů bychom tedy neexistovali ani my. Pro mě je to jedna z nejkrásnějších podívaných, ale lidem, kteří žijí v jejich blízkosti, nahánějí hrůzu. Kameraman Jeff McLean vyhledává činné sopky. Při pořizování unikátních záběrů bývá vystaven mimořádnému nebezpečí. A jednou unikl smrti doslova o vlásek. Ozval se ohlušující rachot a údolím, které jsme právě opustili, se prohnal pyroklastický proud. Kdybychom tam zůstali o 5 minut déle, bylo by po nás. Zatímco McLeho fascinuje krása vulkánů, jiní riskují život, aby zaznamenali jejich sílu. Mnozí z nás už zažili situace, kdy jsme se pohybovali na samé hraně a o našem osudu rozhodovali maličkosti. Za posledních 60 let tak přišlo o život 27 vědců. Ani to však jejich kolegy nedokázalo odradit. Ročně dochází až k 60 sopečným erupcím. V každém okamžiku je asi 20 sopek aktivních. Jsou to žhavá oka v zemské kůře. Většina z nich se nachází v oblasti Tichomořské pánve, kde se při střetech tektonických desek uvolňuje roztavená hornina neboli magma. Hustá láva s vysokým obsahem plynů způsobuje mohutné exploze. Řidší láva není tak výbušná. Aby bylo možné erupce lépe porovnávat, vytvořili vědci Index vulkanické aktivity, známý pod zkratkou VEI. Stupnice charakterizuje výšku sopečného oblaku, množství vyvržené hmoty a četnost výbuchů. V našem výčtu začneme erupcí nevýbušnou a skončíme explozí, která podle odborníků jednou otřese celým světem. Kilauea, Hawaii, únor 1983, současnost, VEI 0 až 1, typ štítová sopka, důležité okolnosti, málo viskózní láva. Havajské ostrovy jsou tropickým rájem. Ale pod zářícím pískem a bujnou vegetací se skrývá obrovský kotel kypící lávy. Tady můžete spatřit jedny z nejpůsobivějších sopečných výtvorů na planetě. Všechny zdejší ostrovy jsou vulkány, které vyrostly během 70 milionů let nad místy nazývanými příznačně horké skvrny. Horká skvrna je úzká zóna se zvýšeným tokem geotermální energie. Vlivem rostoucí teploty se v blízkosti povrchu taví horniny a vyvěrají v podobě lávy. V únoru 1983 začala sopka Kilauea na velkém ostrově chrlit lávu do výšky 80 metrů.
šlo o řídké magma s nízkým obsahem plynu. I tak představovala erupce vážné nebezpečí. Láva vytékala celých 7 let. Postupovala sice pomalu, ale za to nezadržitelně. V únoru roku 1990 dorazila k rybářské vesnici Kalapana. Byl to skličující zážitek. Sledovali jsme, jak se plíží mezi domy. Každý týden jí padl za oběť jeden obytný blok. Někteří obyvatelé stačili svůj majetek odstěhovat, jiní mohli jen přihlížet, jak živly políkají jejich minulost. 2 dny potom, když jsme odešli, zachvátili náš dům plameny. Viděli jsme, jak láva teče přes náš dvůr. Do prosince byla celá vesnice pohřbena pod 15-metrovou vrstvou roztavené horniny. Tady za mnou ležela východní část vesnice Kalapana. Stálo tu 150 domů. Láva v těchto místech dosahuje do výšky 5-patrové budovy. Navzdory útrapám, které jim sopka připravila, přijímají mnozí Havajané svůj osud s jistou odevzdaností. Respektují sílu a krásu lávy, která je pro ně zosobněním bohyně Pelé. Necítíme zlost. Ani to nebereme jako ztrátu, protože tato země patří Pelé. Může si přijít kdykoliv a kamkoliv se jí zlíbí. Zastavit mohutný proud lávy nebylo v silách zdejších obyvatel. O 4800 kilometrů dál se však o to pokusili jiní ostrované. 23. ledna 1973 došlo k erupci sopky Eldfell na islandském ostrůvku Hímej. K vesnici Vestmanjar se přiblížil 10 metrů vysoký proud pomalu tekoucí lávy. V evakuované obci zůstala pouze malá skupina lidí. Ti se odhodlaně postavili hrozivému přívalu. Během 5 měsíců ho udolali 6 miliony kubických metrů mořské vody. Obrovská masa roztavené horniny se proměnila v tvrdou skálu a vesnice byla zachráněna. Podobný titánský úkol je v případě Kiluei nemožný. Proud hmoty je tu příliš mocný. Láva, která zničila Kalapanu, se valí dál a stéká do moře. V místě, kde se vlévá do oceánu, předvádí krásnou, ale také velmi nebezpečnou podívanou. Nestabilní vrstva písku se často pod tuhnoucí lávou náhle sesune. Tekoucí žhavá řeka se najednou propadne. Do mezery se nahrne mořská voda a způsobí mohutnou explozi. Ta vymrští do vzduchu obrovské množství hmoty. Vzduchem si tom létají balvany, které jsou často větší než basketbalové míče. Tyto působivé výjevy připomínají dobu, kdy za úsvitu dějin utvářely sopky pevninu. A stejný proces pokračuje dodnes. Láva se rozlije a vytvoří plošinu. Potom se přes ní převalí jiný proud, vznikne další plošina a nakonec je z toho nový kus pevniny. Takzvaná lávová delta. Během 20 let vyhnala Kiluea z domovů stovky rodin a způsobila škody za miliardy dolarů. Zároveň rozšířila plochu ostrova o 200 hektarů půdy a dál pokračuje v procesu, který trvá nepřetržitě 70 milionů let. Je to ohromující příklad toho, jak dokážou sopky ničit a tvořit současně. Pomalu vytékající láva představuje trvalou, avšak ne tak nebezpečnou hrozbu. Ale když je vytékající magma hustší, může se chovat jako geologický sud střelného prachu. Bílá oblaka horkého plynu se snesla na tisíce lidí a přivodila zkázu karibského letoviska. A podle jednoho katastrofického scénáře musíme v budoucnu očekávat mohutnou erupci, která zasáhne jednu evropskou metropoli a uvrhne celou planetu do stínu.
Lávové proudy na havajském velkém ostrově jsou ničivé, ale lidskou oběť si vyžádají jen zřídka. Existují ovšem i sopky, vrhající do vzduchu mračna smrtících plynů a žhavého popela. Erupce jedné z nich připravila o život 19 osob. Soufrière Hills, Montserrat, 25. června 1997, VEI 1 až 2, typ stratovulkán, důležitá okolnost, pyroklastický proud. Montserrat byl oázou klidu uprostřed Karibiku. Dokud se tu v roce 1995 po čtyřech stoletích neprobudila k životu sopka Soufrière Hills. Po dva roky vyvrhovala do 100metrové výšky mračna popela. Hlavní město muselo být dvakrát evakuováno. Jeho obyvatelé pokaždé doufali, že řádění vulkánu už skončilo. 25. června 1997 byly jejich naděje zmařeny. Krátce po poledni se do výše 10 kilometrů vznesl obrovský mrak popela. Ze svahu sopky se 100-kilometrovou rychlostí řítil oblak žhavých plynů a úlomků hornin o teplotě 800 stupňů. Tento smrtící jev se nazývá pyroklastický proud. Roy Daly žije 3 kilometry od sopky. Když uslyšel erupci, vyběhl ven a spatřil mračno, které se valilo přímo k němu. Nebe potemnělo a mě ovanul proud horkého vzduchu. Skočil jsem do auta a rychle jsem ujížděl pryč od toho mraku. Hustá směs plynu, popela a kamenů ničila všechno, co jí stálo v cestě. Roy bezmocně přihlížel, jak živel pohlcuje jednu vesnici za druhou, ale i on sám byl v nebezpečí. Byl jsem vyděšený k smrti. Byla taková tma, že jsem neviděl vlastní ruce před obličejem. Všude kolem padal horký popel. Nemohl jsem se pohnout ani pořádně nadechnout. Myslel jsem, že to bude můj konec. Ale přežil jsem to. Roje nakonec zachránila posádka vrtulníku. Všichni takové štěstí neměli. Svědkem erupce byla i ředitelka místní vulkanologické observatoře doktorka Sula Flynová. Pyroklastický proud se toho dne mohl pohybovat více než 200-kilometrovou rychlostí. Bylo prakticky nemožné před ním uniknout. Mračno o objemu 8 milionů kubíků zasáhlo tisíce kilometrů čtverečních. Zničilo nebo poškodilo stovky domů a vyřadilo z provozu jediné letiště. Obyvatelé Montserratu byli téměř odříznuti od světa. Tím ale aktivita sopky neskončila. Erupce a pyroklastické proudy pustošily ostrov ještě další 4 měsíce. Za měsíc došlo k 70 výbuchům. Někdy to bylo i 4x za den. Pokaždé se nad sopku vznesl obrovský hřib popela a plynů. Po každé erupci se vytvořily pyroklastické proudy, které se šířily na všechny strany. Nahoře za mnou vidíte následky jednoho z nich. V místech, kudy se přehnal, spálil nebo sežehnul veškerý porost. Neklidný vulkán si naštěstí vyžádal jenom 19 lidských životů. Ale dopady na přírodní prostředí byly obrovské. Zdroj explozivních erupcí leží hluboko pod Zeleným ostrovem. Stejný proces, díky kterému kdysi vznikl, mu také může přinést zkázu. Severoamerická tektonická deska se tu střetává s deskou karibskou a zasouvá se pod ní. Tento proces se nazývá subdukce. K subdukcím dochází několik desítek kilometrů pod zemským povrchem.
Okraj podsouvané desky se taví a vzniklé magma se pak v průběhu tisíců let prodírá nahoru. Na rozdíl od Kilauea chrlí sopka Soufriere Hills husté magma, které vytváří typicky štíhlý kužel, odborně nazývaný stratovulkán. Tavenina obsahuje směs silně stlačených plynů. Pomalu postupuje k zemskému povrchu, kde dochází k uvolnění tlaku. Podobně jako u láhve sektu se plyny začnou rozpínat a sopka vybuchne. O tisíce kilometrů dál v italském Bari studují vědci chování nebezpečných vulkánů. Snažíme se pochopit dynamiku pyroklastických proudů a připravit se na jejich další výskyt. Postup je zdánlivě prostý. Zkušební válec se naplní 200 kilogramy sopečného popela z Vezuvu. Exploze potom vyvrhne hmotu do vzduchu. S pomocí přístrojů a vysokorychlostních kamer sledují vulkanologové výšku, směr a hustotu oblaku. Svým měřítkem odpovídají tyto pokusy skutečným výbuchům. Podobných parametrů nelze v laboratoři dosáhnout. Prokázalo se, že na vznik pyroklastických proudů mají rozhodující vliv množství magmatu a síla, která na něj působí. V dalším kroku porovnávají vědci výsledky testů s tvarem konkrétních sopek. Budou pak moci lépe určit oblasti ohrožené rozšiřujícím se vulkanickým mračnem. Místní úřady tak mohou označená území včas evakuovat a předejít ztrátám na životech. Bohužel obyvatele v okolí stratovulkánů neohrožují jenom pyroklastické proudy a spad popela. Každý rok spadne na Montserrat až 2000 mm srážek. Dešťové přívaly stékají po úbočích sopky a vytvářejí mohutné bahenní proudy, nazývané lahary. Většinu sutě sem dopravili lahary. Berou sebou sopečnou hmotu a postupně zanášejí městečko nánosem bahna a kamenů. Obyvatelé nakonec museli svůj domov opustit. Byl to poslední úder v nerovném boji. Sopka Soufriere Hills zničila tisícovku domů, zdevastovala polovinu ostrova a pohřbila i jeho hlavní město. Z původních 12 tisíc obyvatel tady zůstala pouhá třetina. Byl to smutný pohled. Lidé z Montserratu odcházeli, protože přišli o všechen majetek a nenašli místo, kde by si vybudovali nový domov. Celé rodiny žily v provizorních ubytovnách, ve školách nebo v kostele. Byly to opravdu těžké časy. Jedni se smutkem odcházejí, jiní hnání zvědavostí naopak přicházejí. Příliv turistů totiž neustále stoupá. Roy Daly pro ně organizuje vyhlídkové jízdy. Lidé chtějí na vlastní oči spatřit aktivní sopku. Nikde jinde na světě neuvidíte bublat lávu ze vzdálenosti pouhého půl druhého kilometru. I přes ničivé účinky pyroklastických proudů a laharů nepřesáhly erupce Soufriere Hills nikdy třetí stupeň vulkanické aktivity. Stovky kilometrů odsud však jediný výbuch pátého stupně zničil tisíce hektarů půdy a usmrtil desítky lidí. A vědci varují, že by jej v budoucnu mohla zastínit mega erupce, která by o život připravila miliony. Pyroklastické proudy a lahary vulkánu na ostrově Montserrat navždy změnily krajinu a osudy tisíců místních obyvatel. V roce 1980 však americký severozápad zažil odlišný a ojedinělý typ erupce.
Jako výstřel z obřího děla zpustošila okolí a usmrtila desítky osob. St. Helens, 18. května 1980, stupeň 5, typ stratovulkán, důležité okolnosti, boční erupce. Kaskádové pohoří se táhne v délce 1100 kilometrů z Kanady až do severní Kalifornie. Pravidelně sem přijíždějí tisíce turistů a lyžařů. Na jaře roku 1980 se však jeden z jeho vrcholů začal bortit. V březnu se několikrát otřásla země hluboko pod horou St. Helens. Po 120 letech spánku se začala probouzet. Seismická činnost je průvodním jevem probouzející se sopky. Roztavená hornina se tlačí vzhůru a její složitou cestu horninovým podložím provází dunění. Je to opravdu pořádný hluk. 17. května roku 1980 se student geofyziky Keith Ronholm rozhodl podivné chování hory prozkoumat zblízka. K erupcím docházelo jednou za 5 až 8 dní. Vypravil jsem se na medvědí louku, odkud je dobrý výhled na vrchol. A opravdu se mu naskytla neuvěřitelná podívaná. V 8:30 ráno zasáhlo severní úbočí sopky zemětřesení o síle 5,1 stupně Richterovy stupnice. Rychlostí 250 km v hodině se sesunuly téměř 3 miliardy kubických metrů horniny. Seděl jsem v autě a najednou jsem uslyšel nějaké výkřiky. Podíval jsem se na horský masiv. Celá severní strana ujížděla dolů. Pohyby země uvolnili obrovský tlak, který udržoval magma uvnitř sopky. Exploze o síle 24 megatun, 1800krát silnější než bomba v Hirošimě, rozmetala severní úbočí hory St. Helens. Výbuch většinou směřuje kolmo vzhůru, ale tentokrát šlo o ojedinělou boční erupci. Masa kamení, stromů a popela zasáhla okolí sopky v šířce 180 stupňů. Nejprve se objevil obláček žhavého popela. Během 10 nebo 15 sekund se rozrostl a zakryl celou horu. Všechno probíhalo v naprosté tichosti, neslyšel jsem žádné zvuky, které by mě varovaly. Byl jsem 16 kilometrů daleko a cítil se docela v bezpečí. Stál jsem tam, fotografoval a fascinovaně pozoroval to úžasné představení. Sopečný oblak se ovšem pohyboval ohromnou rychlostí. Překonal dva hřebeny oddělující Ronholma od sopky a ten si uvědomil, co mu hrozí. Rychle jsem ujížděl pryč, ale udělal jsem ještě jednu fotku přes rameno. Je trochu rozmazaná, protože jsem neměl čas zastavit a zaostřit. Když jsem se ale ohlédl na to místo, kde jsem před chvílí parkoval, bylo mi jasné, že jsem odjel právě včas, protože ten mrak se valil rovnou na mě. Podařilo se mu uniknout, protože hlavní síla výbuchu směřovala na opačnou stranu, na sever a severozápad. Boční exploze vyvrhla směs plynu a popela do výšky 24 kilometrů. A o hodinu později následovala erupce vertikální. Na místo přiletěl vrtulník Národní gardy, který pilotoval Jess Hegerman. Všechny stromy na úbočí hory St. Helens byly skoseny. Polámané a vyvrácené kmeny ležely na kilometry daleko. Ráz krajiny se úplně změnil. Připadal jsem si jako komár ve vesmíru. Rozsah té exploze byl neuvěřitelný. Ze strmých srázů se více než 100 kilometrovou rychlostí řítily pyroklastické proudy.
Jejich teplota dosahovala až 800 stupňů a místy byly vysoké téměř 35 metrů. Bylo to úchvatné a děsivé zároveň. Jess Hegerman ovšem nepřiletěl obdivovat velkolepé přírodní divadlo. Pátral po lidech, které tu živel mohl zastihnout. Na tom hřebeni, který vidíte před námi, jsme našli první dvě živé osoby v oblasti výbuchu. Byli to Jim Skemenky a jeho kamarád Leony Spirinov. Podařilo se nám je naložit. Leony bohužel po převozu do nemocnice umřel. Ale Jim to přežil a daří se mu docela dobře. Podařilo se zachránit ještě několik dalších. Při explozi však zahynulo 57 lidí, většinou turistů. Po 9 hodinách erupce ustala. Událost se ihned stala předmětem zájmu vulkanologů. Před výbuchem čněla St. Helens do výšky 2949 metrů. Teď je o 400 metrů nižší. Ze zničených stromů by se postavilo 300 tisíc domů a 100 tisíce kmenů plavou na hladině jezera Spirit dodnes. Sopka vyvrhla více než 500 milionů tun popílku, který během 3 dnů roznesl vítr po celých Spojených státech. Geologové přijeli 2 dny po erupci. Jako bych se procházel měsíční krajinou. Území o rozloze 600 kilometrů čtverečních bylo naprosto zničeno. Něco takového jsem v životě neviděl. Nezůstal tu jediný živý tvor, ani zvířata, ani ptáci, dokonce ani hmyz. Převládala jediná barva, šedivá. Na zemi se povalovaly kouřící kameny. Na některých místech ještě stoupaly sloupce horkých plynů. V následujících měsících byla celá sopka důkladně prozkoumána. Zvláštní bylo, že erupci slyšeli až v Kanadě, zatímco očití svědkové jako Keith Ronholm ve vzdálenosti pouhých 16 kilometrů žádný hluk nezaznamenali. Zvukové vlny se totiž šíří směrem vzhůru a s rostoucí výškou teplota vzduchu klesá. Teprve ve stratosféře se vlny odrazí zpět k zemskému povrchu. A lidé je vnímají ve větší než 100-kilometrové vzdálenosti od výbuchu. Proto ti, kdo byli blíže u hory St. Helens, nic neslyšeli. Od roku 1980 postihly oblast desítky tisíc drobných otřesů a došlo k několika menším erupcím. V roce 2004 začala sopka znovu chrlit lávu. Uvnitř kráteru se vytvořil obrovský dům, který stále roste. Vulkanolog Rick Lahusen navrhl nový způsob monitorování sopečné aktivity. Potřebovali jsme na místo rychle dopravit přístroje sledující změny v erupcích. A nechtěli jsme ohrozit zdraví lidí. Proto jsme vyrobili z nerezové oceli konstrukci, která vypadá jako pavouk. Tohle je anténa systému GPS, která přijímá signály ze satelitů a určuje polohu zařízení. Signály zpracovává počítač a ten posílá všechna důležitá data zpátky do naší laboratoře. Konstrukci potom zavěsili pod vrtulník a vydali se do jámy Lvové. Z výšky je jasně patrný nový lávový kužel, ze kterého vychází oxid siřičitý a pára. Neklidné magma se znovu tlačí na povrch a signalizuje hrozbu další erupce. Pak nadešel nejriskantnější okamžik celé operace. V těsné blízkosti kráteru mohla náhlá sprška sopečných pum nebo výtrysk páry ohrozit životy členů posádky. S přesností chirurga usadili vulkanologové pavouka přímo na vrchol domu. Po několika sekundách začaly přístroje zaznamenávat a odesílat potřebná data. A Rick Lahusen je pak mohl v klidu observatoře vyhodnocovat.
Časozběrné záběry dokumentují, jak rychle lávový dóm roste. Nejpřekvapivější je množství horniny vytlačované na povrch. Už teď je ten kužel vyšší než Empire State Building. Každý den naroste o 5 metrů a my to tady vidíme v přímém přenosu. Z tempa růstu sopečného tělesa zatím nelze vyvodit žádné závěry. Pravděpodobnost mohutného výbuchu v nejbližší době je podle geologů malá. Nicméně v budoucnu prý k nějaké erupci určitě dojde. Vzpomínky na nedávnou minulost jsou stále živé. Především u očitých svědků celé události. Byl to ohromující zážitek. Hory jsou symbolem věčnosti. Považujeme je za něco stálého, za něco, co tady bylo, je a bude. A pak se vám jedna z nich zřítí přímo před očima. Valí se na vás hrozivá mračna, která mění okolní krajinu k nepoznání. A v tu chvíli si uvědomíte, jak mocné jsou síly ukryté v nitru planety. Výbuch sopky St. Helens spustošil rozsáhlé území a připravil o život 57 lidí. Ale rozhodně nepatřil k těm nejničivějším. V historii lidstva byly zaznamenány mnohem větší katastrofy. Někteří odborníci však předpokládají, že v nepříliš vzdálené budoucnosti dojde ke skutečně obří erupci. Výbuch hory St. Helens na severozápadě Spojených států si vybral daň v podobě devastace životního prostředí a záhuby desítek lidských životů. Výbuch jiné sopky však usmrtil stovky lidí, miliony dalších krutě poznamenal a jeho důsledky se projevily po celém světě. Tato erupce zahájila řadu tragických událostí, které trvaly dny, měsíce, roky. A pokračují dodnes. Pinatubo, 15. června 1991, stupeň 6, typ stratovulkán, důležité okolnosti, Lahari. Luzon je největším z filipínských ostrovů a z 56 miliony obyvatel i nejlidnatějším. Leží tu hlavní město Manila a stojí tady také hora Pinatubo. V jejím okolí žili po staletí tisíce lidí. Ve zdejší úrodné půdě se daří především rýži. Ale mnozí místní obyvatelé ani netušili, že hospodaří na úpatí sopky. Vulkanologové to sice věděli, ale považovali ji za dávno vyhaslou. 9. června 1991 se po 500 letech probudila. Erupce, zemětřesení, pyroklastické proudy a oblaka popílku ničily okolí ve dne v noci. Po 4 dnech sem dorazil geolog Kelvin Rodolfo. Mračno bylo tak husté, že nebylo vidět na 5 metrů. A obsahovalo částice, které byly veliké jako slepičí vejce. 15. června vyvrhla sopka 5 miliard kubických metrů sopečného materiálu do výšky 35 kilometrů. Temeno hory se propadlo a to způsobilo sérii silných otřesů. Mnoho lidí zůstalo odříznuto ve městě Olongapo, vzdáleném 30 kilometrů od vulkánu. Mezi nimi i Rodolfo. Po celou dobu jsem se hrozně bál. Otřesy přicházely pravidelně každé 3 minuty. Nevěděl jsem, jestli mám zůstat v domě, nebo vyběhnout na ulici. Venku však byla situace stejně děsivá. Oblohu protínaly načervenalé vodorovné blesky. Prakticky současně se blýskalo a hrmělo. Tyto výboje způsobuje statická elektřina uvnitř vulkanického mraku. Nebývají nebezpečné, protože se šíří horizontálně. Ale mnoho lidí ze strachu nevyšlo ze svých domů a tak nechali sopečný popel ležet na střechách. Ta chyba se jim později vymstila.
Ve stejný den totiž ostrov Luzon zasáhl také tajfun. Voda z prudkých líjáků se smísila s popelem. Jemné částice hornin a minerálů se tak proměnily v hmotu podobnou betonové kaši. Tak nadměrnou tíhu krovy neudržely. Popel nasáklý vodou výrazně stěžknul. Střechy se začaly propadat a strhávaly sebou i zdi domů. Jakoby toho nebylo dost, přehnaly se okolními údolími pyroklastické proudy. A opět se neblaze projevil vliv tajfunu, který sypký sopečný materiál proměnil v lahary. Lahary vznikají, když se jemná suť smíchá se značným množstvím vody. Ze svahu se potom valí mohutná řeka bahna, která smete všechno, co se jí postaví do cesty. Představte si pomalu jedoucí buldozer, který narazí do pilířů dřevěného mostu. Takový účinek mají balvany, unášené proudem. Erupce trvaly 9 hodin. Zahynulo při nich přes 300 lidí, desítky tisíc se ocitly bez domova. Celkové ztráty však mohly být i horší. Několik měsíců před explozí zaznamenali místní obyvatelé seismickou aktivitu. Vědecká měření hlášení potvrdila. Odborníci vytipovali rizikové zóny, ze kterých úřady evakuovali přes 58 tisíc lidí, někde jen několik hodin před erupcí. Sestavili jsme mapy oblastí, které měly být zasaženy sopečným spadem. Počítali jsme ovšem s pravidelným větrem. Tajfun však opět zamíchal kartami. Změnil směr vzdušných proudů a tefra, jak se nazývá smrtící směs popela a dešťové vody, zaplavila oblasti původně považované za bezpečné. Zatímco na Luzonu začali s úklidem, svět měl následky erupce teprve pocítit. Sopečný mrak za měsíc obletěl celou zemi. Oxid siřičitý se ve vyšších vrstvách atmosféry mění na aerosol kyseliny sírové, který odráží sluneční záření. Následkem toho se povrch planety na více než 2 roky ochladil v průměru o 1 stupeň. Bohužel na Filipínách řádili živly dál. Během 3 měsíců od erupce způsobili prudké deště vznik více než 200 laharů. S postupem času začala působit eroze. Proudy vymlely hluboké strže, kterými se bahno sunulo čím dál větší rychlostí. V horních částech toků byly proto zřízeny hlídky. Jakmile spozorovali blížící se lahar, informovali vysílačkou obyvatele ohrožených osad. A tam se pak rozezněly zvony. Jejich zvuk se rozléhal po širokém okolí. Všichni tak věděli o blížící se hrozbě a mohli se včas uchýlit do bezpečí. Osud si ale s obyvateli Luzonu znovu nepěkně zahrál. V říjnu 1995 zasáhl ostrov další tajfun a opět byly postaveny hlídky. Bohužel, když vodní proud míjel jejich stanoviště, nebyl ještě nasycen sedimenty. Pozorovatelé tedy do údolí nahlásili pouze příval dešťové vody. Záplava však cestou strhla velké množství sopečného materiálu a proměnila se v lahar. Množství sedimentů v něm 4x převyšovalo obsah vody. A čím je podíl usazenin vyšší, tím je proud bahna rychlejší a mocnější. Útočí neuvěřitelnou silou. Znělo to, jako kdyby se k nám řítilo stádo divokých splašených koní. Všechno se odehrávalo v úplné tmě. Nebylo vidět na krok. A hluk stále sílil. Pak bahno proniklo do kostela. Zavalilo faru až do výše 2. patra. Vyběhl jsem po schodech na zvonici, ale hrnulo se to pořád dál. Slyšel jsem, jak stoupá a zaplavuje většinu domů v okolí. Odevšad se ozýval nářek a sténání.
Lahar usmrtil desítky lidí a pohřbil městečko Bacalor. Bahno je jako beton, rychle schne a tvrdne. Dnes už na něm stojí zcela nová vesnice. Známky zkázy naleznete všude, včetně kostela. Tomu museli nad 7metrovou vrstvou usazenin přistavět celé patro. Od roku 1991 zahubili Lahary téměř 400 osob a zničili více než 40 tisíc budov. Bohužel řádění sopky Pinatubo pravděpodobně ještě neskončilo. Na vrcholu hory se rodí nová hrozba. Za léta intenzivních dešťů se v jícnu sopky vytvořilo obrovské jezero. V roce 2002 se jeho břehy protrhly a způsobily mohutný lahar. Geologové se nejvíce obávají tektonického zlomu, který oblastí prochází. Stěny kanálu jsou rozrušené erozí a jsou velmi příkré, takže existuje možnost, že se zřítí a současný lahar přehradí. Ten by se pak rozlil do okolí a vytvořil by několik nových laharových proudů. Jezero o objemu 100 milionů kubíků vody je vážnou hrozbou pro 50 tisíc lidí žijících pod ním. Erupce a lahary zůstávají pro osudem těžce zkoušené obyvatele Luzonu noční můrou. Pro geology a vulkanology jsou však příležitostí získat mnoho informací o chování mohutných vulkánů. V hodinách geologie jsme se učili, že hory vznikají postupným opakováním menších tektonických událostí v průběhu desítek nebo stovek milionů let. Tady ovšem sledujeme procesy, které se odehrávají v řádu dnů. K nakupení pyroklastického materiálu nebo formování kráteru tu dochází během pouhých několika hodin. Ničivé projevy erupcí sopky Pinatubo připravily o život stovky osob a jejich následky jsou patrné dodnes. Ale odborníci varují, že v budoucnu dojde k obří erupci, která postihne celý svět. Po explozi 6. stupně zemřelo na Filipínách více než 700 lidí. Sopečný mrak obletěl zemi a způsobil pokles teplot na celé planetě. Erupce o síle 7. stupně sopečné aktivity by byla 10x mohutnější. Zahubila by veškerý život v okruhu desítek kilometrů a dramaticky by změnila světové klima. Podle vědců k ní dříve nebo později určitě dojde. Supererupce, datum neznámé, stupeň 7, typ kaldera, důležité okolnosti, sopečný popel, pyroklastické proudy. Pět milionů obyvatel Neapole a jejího okolí žije v nejrizikovější sopečné oblasti světa. 11 kilometrů východně od města se tyčí Vesuv. V roce 79 našeho letopočtu připravila jeho exploze o život 20 tisíc lidí. Od té doby došlo k 50 dalším erupcím. Naposledy v roce 1944. 15 kilometrů západně od velebného Vezuvu se nachází mnohem méně nápadná, ale o to nebezpečnější sopečná oblast – Campi Flegrei. Je to 13 kilometrů široká kaldera, kotlovitá prohlubeň s řadou kráterů. V jejím nejbližším okolí žije na 350 tisíc lidí. Campi Flegrei, neboli Flegrejská pole, přitahují na rozdíl od Vesuvu mnohem méně pozornosti. Vulkanolog Steve Self si je ale dobře vědom, jaká síla v ní dříme. Nacházíme se uprostřed sopky, která má pozoruhodnou historii. Od jejího vzniku před 35 tisíci lety tady došlo k četným erupcím. Jejich výsledkem jsou krátery jako třeba ten, ve kterém stojíme. Četnými průduchy tu stále uniká horká pára.
Její teplota dosahuje 700 stupňů. Na pohled působivá podívaná je však spolu s pohyby povrchu pro odborníky zlověstným znamením. Představu o výbušné síle kaldery si můžeme vytvořit z mocnosti hornin vyvržených před 35 tisíci lety. Tehdejší erupce svou intenzitou překonala Pinatubo 10 tisíckrát. 80-metrové srázy v Sorrentu, vzdálené od Campi Flegrei 30 kilometrů, jsou vytvořeny z tehdy vyvržených hornin. Vulkanolog Giuseppe Mastro Lorenzo tvrdí, že jsou důkazem mohutných pyroklastických proudů, které se prohnaly okolní krajinou. Těmito místy postupoval vířící mrak sopečných hmot, které postupně pohřbily celou rozlehlou oblast kolem Neapole. Geologická historie Campi Flegrei pomáhá vědcům vytvořit si obraz možného budoucího vývoje. Katastrofický scénář začíná oživením seismické činnosti, po níž následuje obří erupce. Do ovzduší bude vyvrženo 250 krychlových kilometrů prachu, plynů a pemzy. Takové množství by zasypalo území o rozloze velkoměsta vrstvou silnou desítky metrů. Z místa výbuchu se velkou rychlostí rozšíří ohromné pyroklastické proudy. Budovy dosud nepohřbené popelem sežehne směs žhavých plynů dosahující teploty 800 stupňů. Kdysi hrdé město bude zcela zničeno. Počet obětí naroste do apokalyptických rozměrů. Předpokládáme, že při tomto obřím sopečném výbuchu zahyne několik milionů lidí. Zkáza se však bude šířit dál. Sopečný mrak vystoupá do výše 30 kilometrů. Těžký popel zasype rozsáhlé území kolem kaldery a zasáhne i 220 kilometrů vzdálený Řím. Ve věčném městě ho spadne více než 20 centimetrů. Střechy takový tlak nevydrží a tak zahynou další tisíce osob. Menší množství popela se dostane do východní Evropy a části Asie. I tam způsobí velké problémy. Několika centimetrová vrstva postačí k tomu, aby skolabovaly dopravní systémy, zásobování vodou, plynem i elektřinou. Popel pohřbí rostliny a ze stromů opadá listí. Obrovský objem popílku a oxidů síry uvolněných do ovzduší navíc vyvolá změny, které zasáhnou celou planetu. Klimatologové odhadují pokles průměrné teploty o několik stupňů Celsia. To by výrazně ovlivnilo počasí v následujících letech. Znamenalo by to, že mnohé oblasti přijdou o tradiční skladbu zemědělské výroby. Z rozsáhlých území zmizí vegetace. Miliony lidí zemřou hlady. V konečném důsledku se katastrofa dotkne každého na Zemi. Pokud vezmeme do úvahy množství sopek, které ve světě hrozí podobně silným výbuchem, a když si uvědomíme, že o řadě dalších ani nevíme, tak nám vyjde 1% pravděpodobnost, že v příštích 100 letech dojde k supererupci. To je docela vysoká pravděpodobnost. V každém případě natolik vysoká, aby vědci zahájili mezinárodní debatu na toto vskutku žhavé téma. Vulkanologové vědí, že výbuchům sopek nelze zabránit. Proto pátrají v minulosti a studují současnost, aby pomohli lidstvu připravit se na budoucnost.
České znění připravili Valerie Zavadská, Jiří Plachý, Daniela Bartáková, Ladislav Cigánek, Otakar Šprta, Zdeněk Kukal, Jan Slabý, Zdeněk Hrubý, Zuzana Trimlová, Václav Kvasnička, Vladimír Tišnovský a Milan Pér. Česká televize 2008.